areálu kempu Stříbrný rybník v Hradci Králové se pro děti otevřela nová naučná stezka. Vede z kempu směrem k občerstvení u pytláka a seznámí návštěvníky se zvířaty žijícími v místních lesích a dalšími prvky s ekologickou tématikou. Je to vzdělávací a informační stezka s interaktivními prvky. Stezka je také doplněna aplikací Lesní svět, která informativním panelům dává nový rozměr. Na vybudování se podíleli elektrárny Opatovice, destinační management Hradecko, centrála cestovního ruchu Královéhradeckého kraje, město Hradec Králové a jeho společnost Městské lesy. Pustí!